Rezidence Znojmo nabízí několik typů pokojů, aby si každý host mohl vybrat přesně podle svých představ. Od útulných pokojů junior přes elegantní queen a prostorné king pokoje s romantickou vanou na nožičkách, až po komfortní family pokoje a naši nejluxusnější kategorii Luxury Gold. Každý pokoj má svůj osobitý styl, barevné ladění i atmosféru, ale všechny spojuje důraz na pohodlí, eleganci a jedinečný zážitek z pobytu v srdci Znojma. A nyní si společně představíme jednotlivé typy pokojů postupně. Začneme těmi nejmenšími, pokoji junior. Pokoje junior jsou nejútulnější kategorií naší rezidence. Vynikají příjemným komorním prostředím a moderním designem v tyrkysových a oranžových tónech, které prostoru dodávají svěžest a energii. Jsou ideální volbou pro jednotlivce i páry, kteří hledají pohodlné a stylové ubytování. I přes svou kompaktní velikost nabízejí vše potřebné pro komfortní pobyt, pohodlnou postel a elegantní vybavení a ta atmosféru, ve které si hosté mohou skutečně odpočinout. Právě díky své útulnosti a jedinečné barevnosti mají pokoje junior své osobité kouzlo a často si získají hosty svou příjemnou a domáckou atmosférou.